My jsme udělali jenom to, aby když chcete dát dítě do školky, tak abyste měli jistotu, že tam tak je místo. Tak štědleti nemusí. Nemusí, prosím vás. Já myslím, že to je povinný jako školní docházka. Ne. Takže je to jenom garance místa, když jako vlastně rodiče chtějí dítě do školky, tak jak to bylo i před rokem 89, tak měli jistotu, že tam sakra to místo je. A jediné, co jsme udělali, tak od pěti, ten předškoláci, že se musí zapsat jakoby do školky. A tam, když maminka nebo tatínek nechtějí, aby chodili, tak musí říct, že ne, že chtějí, aby byl doma, a to je všechno. Takže takhle to je. Tak opravdu, to, tak tohle, tak to šisté, aby to nebylo, že chytáme děti na ulicích. Tak jo, děkuji za mějte se. Informace a hodně zdaru.